Mandarinka, darinka. Papete hodně vitamínu C. Protože dneska v lednu je hodně nějak nemocí. Dávajte na sebe pozor. A hlavně duševně jsem chtěla předat pár slov ohledně toho, když vám někdo nadává, nebo prostě ani to nemusí být adresovaný vám přímo, ale jde kolem vás tak jako tímto pohledem, tak je dobrý mít na paměti, že ačkoliv vám někdo říká hnusné věci, tak se spíš jako podívat za ty slova, co ten člověk cítí. Když ty slova říká, tak asi není úplně šťastný. Když šťastný člověk je, tak ti neřekne nic hnusného, že jo? Ale když je nešťastný, tak bude říkat hnusné věci většinou, že jo? Takže mějme porozumění, ačkoliv je to sakra těžký. A kolikrát jsem se na tohleto nahačkovala a ještě nahačkuju určitě mnohokrát, ale chtěla by to vytetovat, nebo nevím. Pamatujme na to. A místo toho zlého pohledu vraťme jim trošku pochopení, úsměvu, nevím, jak to nazvat, a tím se něco změní. Tak mějte krásný požehnaný den.